Dobrý den, vítám vás u podcastu Bez předsudků, jmenuji se Pavel Števko a budu vás provázet tímto pořadem. Protože máme velice zajímavé hosty a kontroverzní témata, tak jsme založili pro vás Hero Hero. Tam můžete sledovat naše epizody, můžete je sledovat dřív a každopádně i k ním budeme přidávat bonus, který se nedá zveřejnit na YouTube a jiných platformách. Takže nás sledujte a děkujeme za podporu. Od dnešního hosta jste si napsali sami a věřte mi, to bylo fakt maso. Jsme rádi, že nás sledujete, sledujte nás dál. Máme pro vás připravenou spoustu výborných hostů. Děkujeme. Dobrý den, milí diváci. Jmenuji se Pavel Števko, natáčíme další díl podcastu Bez předsudků. Určitě jste si všimli, že jsou tady dva fešáci, nejsem tentokrát jenom já sám, ale mám tady vlastně kamaráda, spolu jsme ji trénovali, určitě ho většina z vás zná. Je to Filip Grznár, já tě vítám, ahoj. Čau, čau. Čus. Ahoj. Tak, Filipe, nacházíme se v posilovně. Nacházíme se v Padeře, Padera Gym v Praze. Je to kousek od Sapy, je tady jak fighterna, výborná teda, tam se potom ještě bude podívat, jsem znám tě, ještě to mě podívat. Jsou tady hojsty, stroje, takže kdo si chce zacvičit, kdo si chce zasportovat jakýmkoliv způsobem, tak tady je všechno. Takže tím pádem děkujeme samozřejmě, že nám poskytli místnost, čas a prostor na to, aby jsme mohli natočit s tebou v podstatě další díl. Jinak já se tady nacházím každý čtvrtek mezi 13. a 15. hodinou, kdyby se chtěl přijít podívat přímo na mě. Takže pokud jste velký fanoušci Filipa, tak už víte, kdy a kam máte přijít. Tak Filipe, já tě vítám. Rovnou na začátek řeknu, že jsme se malinko domluvili, že teďka uvidíte Filipa v úplně nový tváři. Protože jsme se rozhodli, že bude slušný. Ale bude slušný jenom chviličku a ne moc. A bude to jenom pro YouTube v podstatě díl. Ale protože, jak znáte většina z vás Filipa a chtěli jsme mu dopřát, aby mohl říct ovšem naplnou Filipovu hubu, co si ovšem myslí, ale to by nám jaksi zabanovali na YouTube, tak to přesuneme až do druhé části, kterou budete mít možnost vidět nově na Hero Hero. Je to hlavně s ohledem na to, aby se to vůbec k vám dostalo a to video nám nezabanovali. Přesně tak. Takže teďka uvidíte hrát možná trošku Filipa. Ne, nemyslím si, určitě ne. Budeme se bavit o tobě, o nějakém tvém životě, úplně klasicky, tak jako jsem to dělal s jinýma hostama, akorát ty tvrdší věci si necháme jinam. Přesně. Takže Filipe, ty seš ještě v našem podcastu v té sérii Dopingu. A rozjíždíme zároveň novou sérii a nový díly budou o drogách. Proč myslíš, že lidi si o tebe řekli? Proč myslíš? Tak protože mám svou nejvíc zkušeností. A to jako doslova teda. Takže asi začneme tím dopingem, zakázanými látkama a podobně, pomocnými látkama. Tak jako jsem se ptal spoustu jiných, nebo těch několika hostů, co jste vlastně sportovci převážně, to mě taky za... Vlastně jsi první MMA zápasník, dneska už můžeme říct, který mi na to kejvnul mluvit vlastně o dopingu. Ale je to asi tím, že jsi hlavně původně kulturista, protože kulturisti, jasně, siloví trojbojaři nemají problém mluvit o zakázaných látkách a podobně. Tak ono je to o tom, že jakoby k těm silovým sportům to vlastně jakoby patří neodmyslitelně a kdo si myslí, že ne, je blázen. Taky jsme udělali takovou anketu vlastně, anebo zaprvé o to, jestli tě chtějí nebo nechtějí v podcastu, takže velká většina převážně tě chtěla. Pak jsme teda něco napsali ohledně otázek. Bude to strašně litovat. Ne, pak tam bylo samozřejmě, že jsme vypsali nějaké otázky, ale bohužel už jenom ten způsob těch otázek nebo ty věci, na které se ptáte, určitě nebudou teďka do tohohle dílu, až na to Hero Hero. No, určitě. Tak, ale když se k tomu vrátím, jenom já sice se známe nějakou dobu, ale v podstatě třeba ani nevím, kdy jsi začínala, s jakýma sportama to bylo. Hele, vlastně já jsem začal cvičit, vyloženě jakoby cvičit jenom hodně brzo, někdy v nějakých 12 letech, takže se tomu sportu věnuju, fakt se dá říct, celý život. A aby řekl úplnou pravdu, tak úplně prvně jsem ke sportu v uvozovkách vrcholovýmu čuchnul v 7 letech, kdy vlastně se začal zápasit, řecko-římský zápas v Holíšově. To jsou výborní zápasníci do dneška, a takže od 7 let vlastně se vrcholově věnuju sportu. Jo, nejdřív teda ten řecák plus volný styl, že jo, od 7 let a ve 20 letech jsem byl poprvé na závodech v kulturistice.
Skoro by se jako zdálo říct, že se kruh uzavírá a vracíš se zpátky k zápasení. Jo. S tím bych ještě určitě počkal, protože na to zaprvé směřovalo dost dotazů od diváků, ale je to i nějaký vývoj tvojí kariéry. Zůstaneme u té kulturistiky. Kdy jsi poprvé čuchnul k tomu železu? Hele, v těch 12 letech to se cvičil víceméně doma a od nějakých 15 se chodil do mé posilovny a od těch 15 už jsme to jakoby, nebo aspoň teda já, brali vážně prostě, jo. Že jako už, dejme tomu v 15, už jsem měl v hlavě nějaký závodění a nějakou v uvozovkách kulturistickou kariéru. Předpokládám, že ta doba tě, někdo tě inspiroval, kdo to byl v té době? Hele, já jsem, to je jaká zvláštnost, já nikdy neměl žádný vzory. Já vždycky říkám, že jediný vzor jsem já sám pro sebe. tak jako víš co, ono, spousta lidí vždycky prostě Arnold. Mě ten člověk nikdy jako neoslovil jako sportovec, spíš jako osobnost, ale nikdy jsem se s ní jako by nepodělal, že by byl fakt nějaký výrazný sportovec, protože v té jeho době bylo spoustu lepších. Tím pádem, hlavně takhle, mě začala se líbit kulturistika až dejme tomu od těch 90. let, když ty chlapy byly fakt obrovský. Jo, když už tam přišel ten růstový hormon a posunulo se to prostě o ten level vejš. Jo, ta Arnoldova éra, pro mě to byl jaký hubený fyzicí, no. To je dobrý, jak zkusíme přeložit a pošleme to Arnoldovi. Hubený fyzik, to je pěkný. Dobře, takže určitě jedna z takových věcí, která u tebe hned evokuje, jsou to teda ty zakázané látky, doping a podobně, ale předpokládám, že si nějakou dobu cvičil jako naturál. Hele, jsem rád, že jsi to zmínil. Já mám za sebou 7 let tréninku tvrdýho bez steroidů. Já jsem vlastně začal cvičit ve 12, jak jsem říkal, a poprvé jsem začal užívat věci, co se týče anabolik, až v 19 letech. No počkej, tak říkáš až, když se bavím s odborníkama, biochemikama, nebo doktorama, anebo i vlastně s klukama, který začali používat tyhle látky, 19 mě přijde dost brzo, ne? Hele, tam jde o to, že v těch 19 letech je jak to, jakoby, podle mě, což je můj názor, je to taká ta nejnižší hranice. Jo? Je to ta nejnižší hranice, v 18 už je brzo, 19 už jakoby ten člověk už je skoro dospělej a ideální je třeba dejme to v 25 samozřejmě. Jo? Ale když chceš závodit, a už chceš závodit jako junior, a chceš tam jít na čisto a chceš vyhrát, tak to už jsou věci, které se sami o sobě vylučují, že jo? Prostě, jak můžeš... Tohle mi ale přijde jako hrozně uhozený, že mluvíš junioři a jako si páni. Já osobně mám nějaký názor, samozřejmě se díky těm podcastům a s těma lidma, co jsem se potkával, tak jsem ovlivněný, trošku jsem nad některýma věcma se zamyslel a podobně, ale jako mám furt nějak striktně držím jako názor toho, že to jako fakt mladým juniorům a podobně do ruky nepatří. Jako shodneme se na tom? Hele, 100% to nepatří do ruky. Dorostencům, to znamená do 18, tam prostě, hele, i když vlastně připravu závodníky, že do dneška připravu spolu velký množství závodníků, tak když za mnou přijde kluk po 18 let, že chce, prostě absolutně jsem proti, protože jsem skutečně byl svědkem X, ale to nebylo 10, to bylo třeba 50 lidí, který prostě začali právě před tím 18. rokem sypat a dopadlo to fakt tragicky, fakt brutálně doživotní následky, jo. Čili na tuto jsem brutálně striktní. V těch 19 už ty rizika jsou menší, samozřejmě 25 už jsou téměř, neříkám, že nulový, ale jakoby to riziko je minimální, ale říkám, hele, junioři vlastně jsou v kulturistice a v těch sportech jsou od 19 dneska do 23 let, čili tam už jako to nevidím jako nějaký zásadní problém. Jo, neříkám, že to je dobře, ale zároveň říkám, že to je špatně. Prostě, jde o to, že je člověk, který nasype ve 40 a semele ho to, a je člověk, který nasype ve 20 nebo 19 jako já, provází ho to celý život a nemá s ním jakýkoliv jak zdravotní, tak psychický problém. Čili je to kus od kusu hodně. No. Tak to je jasný, tak to víme, to dělá cigarety, alkohol, jídlo. Určitě. Přesně tak, že máme genetické predispozice, jak nějaký somatotypy, ale stejně tak odolnost vůči nějakým medikamentům nebo látkám, i tomu jídlu, jak říkám, že jo. Jasně. Někdo může jíst horem dolem 10 000 kilokalorií denně a není, je úplně v pohodě, bude hubený a někdo se podívá na kousek zákusku a přibere. Jo. Je to kus od kusu. Samozřejmě tak, dobře, 7 let si byl čistý a to si myslím, že je hodně potřeba zdůraznit, že na začátku by měla být čistá dřina. 100%. Co tady už na začátku řeknu, může to znít takový jaký klišé nebo podobně, ale
dokud nemáš minimálně 2-3 roky nacvičeno bez steroidů, tak nejenom, že ti ty věci ani nebudou fungovat tak, jak by měly, jo? Protože nemáš vytvořeno dostatečné množství receptorů v tom těle, na který se ty látky upínají a nějakým způsobem s tím tělem pracují, ale zároveň prostě to tělo není vůbec jako na to připravené. Prostě, čili čím díl cvičíš na čisto, tím lepší máš potom výsledky s těma látkama. Hmm. To dost často slýchávám, že v podstatě cvičili tvrdě naturálně, pak tam tak. Něco teda poslali do toho a pak po letech, když se k tomu vrátili, tak svalová paměť, že byla mnohem lepší, že už přesně vůbec tak. Nemuseli tolik sypat, že to přesně tam zůstalo tak, z toho. Je to ale ten ono, pevný základ. To ještě vypíchnu, ono spousta lidí si myslí, že čím díl sypeš, tím musíš sypat víc, je to blbost. Jo, většinou to tělo už se na to jakoby naučí a já čím díl jsem sypal, tak tím jsem používal nižší a nižší dávky třeba. Hmm. Jo, tam prostě opravdu, tam není žádná přímá úměra. Není to ani nějak jakoby vysvětlený, jakoby nějakou lékařskou studii podložený, ale prostě ze zkušenosti vím, že čím díl sypeš, tím většinou to líp funguje prostě. No. Hmm. Pokud to teda samozřejmě děláš nějakým rozumným míře, jako respektive nerozumným míře, tak jak bys měl prostě. Dobře, tak tím se dostáváme a na to se docela posluchači ptali. To bylo, jestli Filip prozradí svoje dávkování, kdy začal, jaký měl kůry a podobně. Já nevím, už je to teda přece jenom pár let, ale zkus si jako vzpomenout, většinou mě zajímá i první rozhodnutí, co tě k tomu vedlo, tak to si trošku nastínil, protože si... Jsem chtěl závodit prostě. A jo, měl jsi nějaký závody v natura, jako čistě, nebo si už věděl, že to nemá smysl? Co mě máte, nejsi žádný debil, abych si závodil na čisto. Ne, prostě takhle, já totiž zastávám, abych to jakoby uvedl na pravou míru, tak já zastávám názor, že kulturistika jako taková, to znamená zapozovat si na pódiu a soutěžit s ostatníma, kdo vypadá líp, už vznikla ze steroidama. Jo? Prostě už na začátku, dejme tomu v těch 60. letech, prostě ty první kluci byli prostě nasypaný. Jo? Čili žádná, jo, že by to bylo, že třeba dřív kulturistika byla naturální, není to pravda. Jo? Kulturistika vznikla ruku v ruce se steroidama, čili pro mě naturální kulturistika není kulturistika. Prostě je to něco, co je jakoby napůl. Yes. Jo? Je to stejný, jako kdyby si MMA v boxerských rukavicích prostě. Jo? Nejsou tam ty ostrý hrany, které z toho sportu dělají ten sport. Jo? V každém případě, co se týče, takže říkám, prostě jde o to, že ten sport už vzniknul s tím, tím pádem, jako když si někdo jde vyzkoušet nějakou soutěž, tak samozřejmě jsou naturální soutěže, tam vidím já osobně jako podvod, když tam mezi naturály přijdeš nasypaný. Jo, to je prostě sračka, to prostě... Takže bereš, že opravdu kulturistika jako taková je prostě se steroidama. Jistě. A potom ta zvlášť natural je teda vlastně tak, de facto až nějaký derivát té kulturistiky, tak, který tak, vznikl tak, později. Tak, přesně, derivát, jasně. Jo, takže tak. To asi, jasně spoustě lidem se to asi nelíbí, nedělejte kulturistiku v tom případě. Přesně tak, a nebo dějte naturální kulturistiku. Asi to vidím taky. Máte tak. Prostě na výběr, jo, ale musíš přijít a říct, hele, jsem naturální kulturista, závodím v naturálech, ale nemůžeš přijít jako naturál, i když jsi třeba mistr republiky v naturální kulturistice a říct, že jsi kulturista, nejsi. Protože když se na tebe postaví mistr republiky v normální kulturistice, tak vypadá fakt jako hodně jinak. No. Hmm. To je dobrý, ale já mám pocit, že to takhle je, že to k tomu sportu asi opravdu patří. Je to tak? Hele, je to teda sport, může si každý o tom myslet, co chce, ale prostě tohle jsou fakta. Prostě, jo? Dejme tomu, když budeš trénovat nějaký silový disciplíny, to znamená, dejme tomu strongmany, dejme tomu trojboj silové a podobně, spírání, tak ta síla se dá udělat i načisto. Trvá to díl, prostě, to těžší, jsou tam zdravotní rizika, jo, co se týče pohybového aparátu a tak dále. Ale prostě jde to. Ale abys si prostě udělal prostě dejme tomu 90-100 kilo vyrysovaných svalů, naturálně neexistuje. Jo? Já vím, že ty se tady zrovna Pepo zrovna teď nějakým způsobem kasá, ale já mám 90 kilo, ale když se vedle tebe postaví 90-kilový nasypaný kluk, tak fakt vypadá úplně jinak. Jo? Čili prostě je důležitý neplet si pojmy s dojmy prostě. No. To mně skoro přijde, ale kulturistika už má velkou tradici, je to desítky let, samozřejmě si říkal, že to je od 60. let.
Jeden asi z prvních hormonů, a to jestli se nepletu, neberte mě za slovo, ale mám pocit, že byl testosteron, který se izoloval synteticky, byl to v Rusku, bylo to nějaký olympiádě, vlastně po válce 50. léta. To je docela zajímavý, testosteron, ten je do dneška takový prim hraje. Hele, takhle, ono, takhle, co je třeba taková velká mílka, dá se říct, že si spousta lidí myslí, že testosteron by měl být v každý kůře, nemusí být, jo. Dá se to postavit i bez něj, já osobně třeba, když jsem se připravoval, tak jsem jel nějakou část kůry bez testosteronu, nějakou část s ním, jo, prostě různě se to míchalo, různě se s tím zacházelo tak, aby to mělo prostě co největší efekt. V každém případě ten testosteron byl jako první, jo, a vlastně jde o to, že vlastně veškerý anabolický steroidy, všechny anabolický steroidy, prostě všechny látky pod tímhle s tím názvem anabolický steroidy jsou deriváty testosteronu, jo, takže všechno je to jakoby na stejné bázi víceméně, jo. Samozřejmě preparát od preparátu má to jiný účinky prostě. Jo. Dobře, takže ty jsi v 19, teď to teda asi nasínil, jsi začal teda testosteronem? Hele, já jsem v 19 začal látkou, která se jmenuje metandienon, tenkrát se tomu říkalo dianabol. Je to tabletová orální forma a to byl první věc, kterou jsem měl a to bylo rachot, no. Takže po té vlastně zkušenosti, kdy jsi trénoval jako naturál, ten skok byl teda ohromný. Jo, hele, to bylo třeba plus 10 kilo prostě a opravdu se děly neskutečné věci. Ty jsi teda jako mimo jiné zmínil, že vedlejší účinky na tobě, ty jako přímo musíme zdůraznit, že jo. Sám si nepociťoval. Druhá věc je, že si nemusel pociťovat a někdo je mohl vidět na tobě, třeba změny chování a podobně. Jo, tak jako, hele, upřímně, jo, ta změna chování, to je vidět na mých starých videích prostě, jo, to jsem byl trošičku jiný, nebo teda úplně jiný. A samozřejmě má to vliv na psychiku, jakože znatelný. Ale jakoby, co se týče jakoby, tělesných vedlejších účinků, jako je akné, gynekomastie prostě a další věci, které jsou s tím spojené, tak ty se nepocítil nikdy. Jo? Nikdy se neměl žádný defekt zdravotní. Dobře, ale je pravda, že třeba tu gynekomastii tu můžeš mít, i pokud máš predispozičně nějak vrozenou, jasně, no. Nevím, je to nějaký procento 5-7% mužů to má. Jo, ale tak to bych to kamaráde přijel, možná víc, protože nevím. V dnešní době, dejme tomu každý druhý člověk, který začne s anabolickými steroidama, tak se to u něj projeví. Takhle, který s tím začne, aniž by o tom měl nějaký povědomí, jak to užívat. Jo? Protože mě třeba u mých závodníků se nestává nikdy. A protože samozřejmě se to všechno dá poladit tak, aby to prostě nevznikalo. Ale jinak ty předpoklady pro tu gynekomastii má minimálně 80% lidí. Taky zajímavý. No. Dobře, vrátíme se k tomu teda, jak jsi ty začal. Takže jsi začal s touhle látkou, jak jsi říkal. Popiš třeba první tvoji nějakou opravdu kůru, první rok, tam byly ty změny. Předpokládám, že jsi něco o tom přečet, nebo si do toho šel? Určitě, jako... takhle já jsem, pozor, to je hrozně důležitá věc. Já jsem šel do své první kůry v momentě, kdy jsem o tom viděl prakticky všechno. Jak to užívat, jak tomu jíst, jak tomu cvičit, jaký to může mít vedlejší účinky, jak se s těmi vedlejšími účinkami vypořádat, prostě já byl kompletně už prostě hotová kniha. Jo, prostě všechno jsem měl načtený, nastudovaný, ptal jsem se lidí, kteří tomu rozumí, ptal jsem se lidí, kteří prostě všechno bylo pod dohledem, bez jakýkoliv mezery, co se týče toho povědomí o těch látkách. Čili já když jsem, proto třeba mě, když dneska píše borec prostě jo, na Instagramu nebo takhle a ptá se mě, hele, jak mám brát tuto, a teď opravdu z toho textu vidím, že ten člověk vůbec neví ani hovno o tom, tak opravdu ho prostě rovnou pošlu do háje, protože jako s takovýma lidma, jo, rozumíš, když mu něco řekneš, něco málo, tak stejnak si to vyloží posím, prostě, jo, když, jednoduše, prostě, když o tom nic nevím, tak to prostě neberu, protože to vždycky špatně skončí, prostě, jo, takže já, když jsem začal, tak už jsem o tom viděl prakticky, dá se říct všechno, začal jsem vlastně tenkrát, to byl ruský anabol, jo, se to jmenovalo, to byly takový malý růžový pětiúhelníky, bylo to 5 miligramů. Já tě jenom přeruším, víš o tom, že většina věcí, co přijde z Ruska, jako nedopadlo dobře. Jako jo, no, ale tak jako... Co vám jsem poslal, tak... Hele, ty věci... Já myslím, že jenom Mendělejová tabulka. Ty věci ohledně Ruska bych nechal na tu druhou část toho podcastu. Dobře. Jo, každopádně, páš na to jiný názor. Pořádku. Ale v každém případě teda to se začal v těch 19 a to bylo úplně strašně malý dávkování. To byly 5 miligramové tablety, já jich bral třeba
3, maximálně asi 5, což je od 15 do 25 mg, což je prostě úplně nic, nic, jo, běžný dávkování kolem 50 mg. Jo. Počkej, běžný dávkování jako dneska míněno nebo dřív i? No, prakticky se dá říct dřív. Dřív se brali, to je paradox, dřív se brali mnohem větší dávky, než se budou dneska. Fakt jo? Hmm. Aha. Určitě. Každopádně, jak říkám, prostě bral jsem to fakt jako minimální dávky a fungovalo to úplně strašlivě prostě. Hmm. Jo, ten progres byl minimálně 10 kilo a byl to takový ten první takový ten jakoby šok pro to tělo, kdy najednou prostě během několika týdnů si opravdu začneš říkat kulturista prostě. No. Jasně, ještě dřív, než když se zeptám, jak dlouho podobně trvala ta kůra a další kůry, ptám se i těch lidí ostatních, jestli jsi měl nějaký svůj referenční vzorek rozboru krve. Udělal jsi předtím, než jsi začal s těma ne vůbec. Ale já jsem takhle, já jakoby nechci jako nabádat, ale prostě já jsem se řídil tím, co oko nevidí, to srdce nebolí prostě, to znamená, když nic nevíš, tak seš zdravej. Každopádně to není úplně šťastná metoda, mě se teda vyplatila, ale testy jsem si dělal až po té kůře a ty testy dopadly velmi dobře, prostě neměl jsem rozházený ani hormony, ani zvýšený jaterní testy, prostě nic, co by mě mohlo nějakým způsobem znepokojit. Dokonce speciálně, co se týče těch orálních steroidů, o kterých se říká, jak jsou strašně toxický, teď nechci, aby to znělo jako nějaké nabádání, tak jsem měl dokonce nižší jaterní testy, taková zvláštnost. Nižší jaterní testy na těch orálech, než normálně bez nich, jako, což je asi jako nějaká moje anomálie. No asi nebude jediná. No jasně. Jo. Čili skutečně na ty testy jsem byl, na těch testech jsem byl potom a bylo všechno úplně v pořádku. Jako. Dobře, takže se vrátíme k té první kůře, nebo k těm prvním kůrám. Jak byla dlouhá taková první kůra, když to zkoušel? Hele, první kůra trvala, tuším, že 5 týdnů. Pět týdnů s tím, že potom vlastně jsem měl takovou ukončovačku, on tomu říká dneska PCTčko. To prosím tě osvětli, protože já třeba vůbec nevím. PCT je, teď nevím, jak to řekne anglicky, ale je to vlastně jakoby ukončovací cyklus, to znamená po té kůře, vlastně po těch hormonech, aby si si srovnal jinak vlastní hormony, aby si vlastně nastartoval zase produkci vlastně testosteronu, protože vlastně na kůře se vlastně produkce vlastně testosteronu zastavuje, že jo, tak aby si obnovil, plus aby si srovnal ty ostatní hormony, jako estrogen, progesteron, prolaktin a podobně. Jo, čili aby opravdu to tělo si hodil do pohody prostě. Ty jsi zmínil o tom, že teda jsi měl hodně načteno, zkonzultováno se spousty jako lidma, sportovcema a podobně. Neodradili tě přece jenom ty vedlejší účinky? Ale jak hodně jsi o tom přemýšlel? Víš, já jsem na tohle osobně, fakt jako to říkám, že jsem posera, já si nemůžu vůbec ani přečíst příbalový leták, ani toho prostě paralenu, když to tak řeknu, který je hrozný problém do mě dostat, nebo jaký cokoliv. Mě osobně hrozně odrazují vedlejší účinky, i když netrpím třeba s nima. Hele, já v tutom jsem zase trošičku jiný. Já, a teď to zase nechci, aby to vyznělo blbě, ale prostě znáte mě. Já prakticky... Pardon, teďka jsme měli takovou suvku, někdo nám sem vkročil. Takže ještě jednou se zeptám znova. Vedlejší účinky, minimálně si o nich přemýšlel teda. Jasně. Bylo to, cítil to jako nějaký vědom. Byl jsi si vědom a nějaký riziko, dobře, ale bylo ti 19. Musíš sám uznat, že určitě mi neříkej, že ve 30 snad to nekoukal jinak. Ale byli jsme mladí, všichni jsme dělali nějaký rozhodnutí. Koukal jsem, fakt je, že jako když je člověk mladý, tak na to kouká úplně jinak, že jo, prostě celý život před sebou, prostě všechno je prostě snadný a tak dále. Jak říkám, já prostě, a teď říkám, aby to nevyznělo blbě, ale prostě takhle mám, já prostě třeba nevěřím ani na rakovinu, já prostě nevěřil na vedlejšáky, jako respektive o všech jsem věděl, ale což si myslím, že právě ta psychika v tomhle z tom ohledu hrála jakoby tu největší roli v tom, že prostě jsem nikdy žádný vedlejšáky nepoznal. Jo, prostě já jsem tomu nevěřil. Já jsem tomu nevěřil a s tím, jak se to začal brát, tak samozřejmě to bylo ruku v ruce s tím mým fyzickým zdravím, že já jsem chronicky zdravý člověk. Ale ty jsi úplně otočil to věř a víra tvá tě spasí, tak ty vlastně nevěř a nevíra přesně, tě uzdraví. Přesně. Takže, Panečku, to je přístup. Jo, takže jsem je nikdy jakoby na sebe nepocitoval a měl jsem, jakoby věděl jsem o nich, ale neměl jsem z nich ten respekt prostě. Jo. Nevěřil jsem, že se to může stát a nikdy se to nestalo. Prostě. A to přetrvává i do dneška? Jo, stoprocentně. Stoprocentně, já prostě,
když něčemu věřím, tak se to stane, a když něčemu nevěřím, tak ne, zatím to tak vychází. Třeba zítra dostou rakovinu, ale prostě dneska tomu ještě nevěřím. Vypadá to na šťastného člověka, nebo jo. Na šťastného blázna. Jo, ale opravdu tak je, jo. Je to prostě moje taková pošetilost, která skutečně si myslím, že mě zachránila kolikrát prdel. Jako. To bylo, hele, příklad, to zase trošku odbočím, ale je to jenom kratoučký, jak jsem si utrhl ty nohy, tak každý ty nebude, doktoři mi řekli, první den v nemocnici ty nebudeš chodit, všichni mi řekli, už nikdy nebudeš sportovat, no já jsem pár let na to asi dřepoval 300 kilo, že jo. Čili, protože jsem prostě nevěřil tomu, že je to nějak dramatický to zranění. Prostě. Tak teďka jsme přeskočili, protože jasně. To byla jedna z otázek těch vlastně posluchačů našich, tak se ptali na nejhorší úraz, teď to sám nakousnul, patří to mezi ten, nebo... Jednoznačně, jo, protože vlastně já jsem utrpěl rupturu všech kvadricepsů, to znamená vlastně, jak máš tričešku, a veškerý ty svaly, co jsou na ní navázaný, všechny se utrhly na obou nohách. Takže jsem byl vlastně během zlomky sekundy mrzák na vozejku a na vozejku jsem držel asi 14 dní, pak jsem začal chodit cvičit a v roce 2020 už jsem zase dřepoval 300 kilo. S tím, že to zranění se stalo v roce 2016, dneska o tom prakticky nevím, občas teda na tréninku, když jdu do takdownu, tak mi spadne češka do strany a takovýhle věci. Jo, mám problém s běháním, takže fyzičku doháním jinak na airbike a podobně. A takže jako znát to je, poznamenalo mě to, ale prostě se z toho neposral a dostal jsem se z toho víceméně bez nějakých dramatických následků. No. Já teda musím říct, že si pamatuju, že mi někdo ukazoval to video, protože myslím si, že to je vlastně zdokumentovaný. Jo. Nějak si to pamatuju, nevím, tam bylo jenom docela si řval, umíš hezky řvát. Předí, vím, to tak bolelo, jo. Hele, ono to nebolelo, ale fakt se posral. Jako. Ono najednou, když zjistí, že prostě opravdu tu nohu vlastně nezvedneš a vyloženě, takhle, ono jde o to, že jak už jakoby je člověk zkušený, tak já hned viděl, co se stalo. Hned v první moment se říkal, ty vole, a je konec. Jo, to prostě bylo první, co mi blesklo hlavou, ještě než jsem dopadl na zem, tak jsem viděl, ty vole, a je to první. To byl rok 2016, kolik ti bylo let přibližně? 2016, 31. V 31 letech takovýhle úraz, to je jako fakt pěkný. Takže určitě, takhle musím říct, že už z toho videa a jako to, že se ti utrhnou na obou nohách, jde vidět teda, že cvičíš symetricky. Jo, jasně, tak jako nebudu to šedit, ne. Ne, že bych měl slabší levačku nebo pravačku. Dneska se zase trošku udělám takovou malou odbočku, ale dneska se třeba mluví o tom, když v MMA zápasech Conor McGregor vlastně jako skončil s testováním usady, je teďka někde jinde narost, protože měl zranění z úrazu. Seš ty ten zastánce, kdy zakázané látky pomáhají v regeneraci po takových úrazech? Na toho Conora se sesypalo hodně jasně. Takových vlastně jako... Jsem 100%, 1000% zastáncem léčby úrazů pohybového aparátu anabolickými steroidy, protože na to jsou ty látky vytvořené. Takhle to primárně vzniklo, co se týče nandronu a dalších věcí. Prostě to jsou látky, které jsou speciálně na tuhle ty rehabilitační záležitosti, na ty úrazy, dejme tomu na popáleninách se to používá. Jo. Třeba ten metandienol, jak jsem používal jako první steroid, se do dneška používá jako léčba po rozsáhlých popáleninách a tak dále, na posílení vlastně toho organismu. Na tohle jsou ty látky stvořené medicínou, na tohle ty látky působí nejlíp, na tohle ty látky by se měly používat prostě. Takže možná... Ale ono je to jednoduchý, ono, když si člověk myslí, že se po nějakým větším úrazu, jo, nemyslím tím zlomenou ruku, prostě to je kravina, že jo, ale utržený sval, vyběhlá plotínka a tak dál, prostě nějaký problém s kloubem a tak dál. Jestli si člověk myslí, že se dostane do původního stavu bez užití těch látek, tak je to vyloučený. To vám říkám naprosto otevřeně na rovinu prostě. Je to vyloučený. Nejde to. No, tak ty jsi asi to dobrým příkladem, ale tak v pohodě. Jo, zase nechci tak propagovat, ale tohle jsou prostě jasný fakta. Ale že, jo, to je patří... stejný, jako když máš, dejme tomu, angínu, že jo, bakteriální, a chceš to zkoušet bez antibiotik, taky se s tím budeš křecat dlouho a prostě jako není to prostě sranda, jo? Nebo když chceš, dejme tomu, HIV virus zvládnout bez léčby, prostě taky to jako úplně nedáš, jo, takže to také je prostě. No tak na to nejsem nějak erudovaný, abych to posoudil, ale zní to, tak samozřejmě prostě od toho ty doktory jsou. Je pravda, že většina těch anabolit, nebo asi možná všechno jsou v podstatě původně léky.
To jistě, samozřejmě, no, samozřejmě. Jo, speciálně ten testosteron, že jo, to je vlastně lék na nedostatečnou tvorbu testosteronu, což mimochodem je dneska největší problém současné populace. Jo, prostě v dnešní době trpí nedostatkem testosteronu víc než 60% populace. Jo. Je to prostě daný dobou, je to daný tím, že jsme domestikovaný prostě, jo, že se málo hejbem a tak dále. Samozřejmě sportovci jsou na tom mnohem líp než běžná populace, to je jasný. Nicméně testosteron je speciálně na nižší produkci, takže se jakoby přidává uměle, že jo. No a ty další látky, speciálně třeba nandrolon a podobně, se právě využívají primárně na léčbu různých zranění a podobně. Takže jako jsou to prostě léky, no. Je pravda, že když jsem se pokusil dostat k informacím ohledně testosteronu, tak jsem tam zaznamenal informaci, že vlastně nějaký průměr u chlapů se vlastně snižuje postupně, takže i ty markry, jaký jo. má být to rozpětí, vlastně se snižují postupně. Jo. Že v 90. letech byla jiná norma, tak. než je vlastně dneska. Je to tak, ale divili byste se, jak moc, jak výrazně se to snižuje. Já jsem tam vlastně normálně po těch desetiletích se to snižuje třeba o, dejme tomu, 10 i víc procent prostě. Dobře, tak nějak poslední, co tam bylo ukotvení, nevím, jestli to bylo z WHO, ale u nás jsou ty markry vlastně v rozmezí 8,3 až 30,3. Ale už to bylo s dodatkem, že vlastně pozměnili oproti 90. letům. Vlastně. Hele, upřímně, já v dnešní době neznám člověka, který by měl 30. Jo, a naopak znám spoustu lidí, kteří mají třeba kolem 5-6. Normálně s tím ale jakoby fungují. To už je pod hranicí pozadí. Ale normálně, víceméně normálně s tím fungují. Samozřejmě ve sportu jsou nějakým způsobem handicapovaný, protože ten testosteron hraje velkou roli ve sportu, že jo. Ale opravdu už, a speciálně u těch mladých lidí, opravdu ten testosteron je výrazně nižší. Jo? Ono to i člověk vidí, jo? Prostě když se podívá dneska na mladý kluky některý, jo, kolem toho 15. roku a podobně, tak je to poznat prostě, jo. Neříkám, že by byli nějak na tom špatně nebo takhle, ale když člověk to srovná, třeba když jsme byli mladí, tak jsme vypadali trošičku jinak, jo. U nás, já třeba ve třídě, jsme měli minimálně 3 frajery na základce, který normálně v 15 letech normálně měli plnou vous prostě, jako, jo. Dneska to nevidíš prostě, jo, čili je to opravdu znát a ubírá se to fakt jako hodně klesající tendenci, jako fakt jako brutálně. A ty jsi znal svou hodnotu testosteronu předtím, než jsi začal užívat, neznal ne, jsi, ne, ne, vůbec ne, nevěděl. Jsem to. Ale ono, takže jinak ono je taková zvláštnost, to jsem taky věděl. Když takhle narovnáš ruku, tak bys měl mít, když máš jakoby vyšší hladinu testosteronu od narození, tak bys měl mít prsteník delší než ukazovák. Já to radši nebudu dělat. Když bys to měl normálně, jakoby prostě ten prsteník kratší, tak si měl jakoby už od narození, nebo od narození, ale už jakoby od začátku puberty nižší hladinu, než bys měl mít. Jo, měl to takhle na pravý ruce. Já to radši nebudu ukazovat, já si to přeměřím doma někde zavřený, aby to nikdo neviděl. Jo, tady ti řeknu, hele, ukaž ruku, on ti ukáže, tak ty jsi v prdeli. Já budu držet ty ruce jako hodně takhle v pěst. A tak je to sportovec, takže jako a nikdy si nebral vypadat dobře, takže jako... Já jsem nikdy nebral teda, ale takže jako... Takže jako nepředpokládám, že za to já jsem si teda udělal svůj referenční vzorek ve 40 letech první, aha. Teď jsem si dělal druhej. Já jsem vždycky jako, já mám problémy teda, když to řeknu, tak jenom i s doplňkama stravy, takže já jsem takový, já jsem absolutní anomál v tomhle stavu. Zapřísáhlý naturál. No, takže, ale ani ne, že jako naturál. A jste kamarádi prostě. dá se to. Ne, určitě. Chtěl bych se zeptat, jakou ty považuješ teda optimální hodnotu? Je to těch 30, co by mělo být u těch mužů nebo sportovců? Nebo... Tyjo, 30 je strašně moc, ale podle mě optimální hodnota je, dejme tomu, od nějakých 12 do 20 prostě, bohatě stačí. Jo, to je taková norma, ze kterou víš, a jak říkám, ono, hele, pozor, ono je strašně důležitý nekoukat jenom na ten testosteron, ale na ty další hormony, které to ovlivňují to působení toho testosteronu v těle. Jo, čili dejme to ten prolaktin, estrogen, když máš jakoby nízký a máš nízký testosteron, tak je to v pohodě. A když máš naopak třeba vysoký testosteron, třeba kolem těch 30, ale máš vysoký i prolaktin a estrogen, tak je to úplně k ničemu, ta vysoká hladina toho testosteronu. Jo, čili tam jde prostě o nějakou hormonální rovnováhu 100%. Jo, jo.
Sám si říkal, že vlastně netrpíš hormonální nerovnováhu, nebo po té první kůře si netrpěl? Nikdy jsem to neměl. Čiči. Neměl jsi to, takže úplně... Nebo jo, určitě jsem to za tu dobu jakoby zažil, jo, že dejme tomu v nějakých těch závěrech těch příprav na ty závody, jo, že když potom tam sázíš jedno přes druhý, tak opřeba se jakoby to stalo, ale nic jakoby dramatického. Když to vezmu z toho pohledu, dobře ty říkáš, samozřejmě to je... Všecko ovlivňuje v našem těle se navzájem. Přesně tak. Ale asi jako takový nějaký jeden z těch základních markerů toho, že to teda jako je nižší, snižuje se to postupně u té populace, o něčem vypovídá. 100%, jo. Fakt to klesá, ale jako hodně rapidně. Hmm. Jo, co jsem se bavil s endokrinologem, s kamarádem doktorem, tak ten opravdu říkal, že opravdu 20% je pod nějakou hranicí, jako že už dejme tomu kritickou, a těch 60% má prostě nižší o něco, než dobře, ale když jsem se bavil s hostama tady vlastně, který tam byli, což byli většinou ty kulturisti nebo siloví trojbojaři, tak sami říkali, že v podstatě o ten testosteron přišli, i když v té literatuře odborní, co jsem se jakoby dočetl, nebo v těch odborných článcích a podobně od biochemiků doktorů, že je možnost, že i když vlastně jakoby to potlačíš tu tvorbu vlastního testosteronu, že třeba do roka, do dvou se to umí obnovit, zoptimalizuje se to nějak. Ty sám teda, jak seš na tom? Protože většina z nich mi řekli, že jsou na terapeutické dávce. To já jsem taky, ale dobrovolně, ne že bych musel. Hmm. Jo, protože prostě se tak cítím líp, jo, mám tam, když už rovno na to navážem, já s tím třeba nemám problém, mám tam zhruba 150 mg testosteronu na týden, což je úplně fakt minimum. To je vlastně člověče nižší dávka, než když máš, dejme tomu, tu hladinu na těch 30, u toho normálního naturála prostě. Jo. Že máš týdně, jsi říkal? Týdně 150 mg, necelých vlastně. Jo, a to mám jakoby teď aktuálně. Počkej, se to úplně vypadá, jak... Ne, že se to obnovuje, že... Jo, co se týče té obnovy, hele, já jsem zase anomálie, já mám takzvaný, je to, říká se tomu odborně Leydigovo syndrom, je to vlastně buňky v koulích, které ti tvoří testosteron, se jmenou Leydigovo buňky, nebo, já možná to říkal špatně, ale nějak takhle se to říká, taky už se to se mnou o to nemluvil, takže to zapomněl, Leydigovo, podle mě. Já mám tu výhodu, že vlastně já, když užívám anabolické steroidy, tak ty buňky v těch vejcích jakoby neodumírají, ale hibernujou. Jo? Zmenší se a vlastně hibernujou a jakmile vysadím, tak mi strašně rychle vyskočí vlastní hladina testosteronu. Jo? Dokonce se děje, že normálně já, když vysadím a vlastně po těch třech týdnech, kdy jakoby ty látky prostě přestávají fungovat úplně, tak mi vlastní hladina testosteronu stoupá pomálu na hranici těch 30. Jo? Takže tuto je jakoby moje anomálie. Já kdybych sypal 20 let a pak vysadil, tak se mi to okamžitě vrátí do normálu. Jo? Čili tuto je, ale to jsem jeden třeba z tisíce. Jo? Tuto je jakoby moje velká výhoda, že prostě tuto se nikdy nemusel řešit, nikdy se s tím neměl problém. Jinak obecně platí, že dlouhodobý užívání anabolik potlačí vlastní produkci a bývá někdy hodně velký problém se dostat zase na ty původní hodnoty prostě. No to, jak jsem říkal, většina z těch kluků v podstatě jsou smířený s tím, že budou mít doživotně jako terapeutickou dávku toho testosteronu. Jo. Takže... Ale tam je vtip v tom, že já jsem s tím byl taky smířený. Tím pádem to, že vlastně mám ty Leydigovo syndrom, což jsem zjistil až před pár lety dokonce, tak vlastně, jo, že mám vlastně tu vlastně výhodu genetickou, tak vlastně já můžu vysadit, můžu být prostě naturál, můžu normálně fungovat, byl bych na tom prakticky stejně jako teď, ale prostě ta láska k těm věcem u mě zvítězila. ne, já vždycky říkám, hele, proč by se tělo mělo dřít z vlastní produkci, když může být umělé. Dobře. Ne, hele, ono, takhle, já ještě jeden k tomu důvod mám, já mám problém jakoby s extrémním libidem. Jo, prostě... Tak počkej, s tím bude mít spíš problém přítelkyně, ne? No, jasně. Jo, čili prostě extrémní libido a každý, kdo tomu trošku rozumí, tak ví, že vlastně ten vlastní přirozený testosteron má větší vliv na libido a trošku menší jakoby na tu svalovou výkonnost, jo, na ten objem a sílu. Jo. Když to ten umělej, ten má naopak, ten umělej má menší vliv na libido a větší vliv vlastně na tu silovou výkonnost. Jo. Proto jsem zvolil právě tu cestu
toho umělého testosteronu. S tím, že prostě pořád vím, že když budu, že mám prostě jistotu, že když za x let budu chtít vysadit, tak vysadím a jsem prostě ready. No tak to je dobrý, to jsi takový trošku dítě šestěny. No to 100%, to 100% říkám, jo, proto nikdo mě nekopírujte 100%, protože já to mám fakt jinak, jo, já jsem víceméně postižený člověk ve víc směrech. Ale když teda připravuješ nebo bavíš se s lidma, tak jako nesázíš na tohle z toho u těch ostatních, protože jsi si vědom toho, že to je tvoje anomálie. To je skutečně moje anomálie a vždycky u těch lidí vyloženě dbám na tom, aby opravdu se ta hladina testosteronu vlastní vracela do normálu prostě v pravidelných cyklech. A v těch, když řekneme teda, když se vysadí a jsou tam takzvaný čistící ty kůry, sami doporučuješ, máš na to nějaký, aby jsme dali takový protiklad, jakoby, hele, co jo, jsem jako rád, tuto, čaje, bylinky, jo, jo, podobné věci. Jak... Hele, jsem rád, že jsi to nakousnul, protože dneska je to o tom, že do sebe nacpou milionu různých preparátů, který, dejme tomu, snižují estrogen, další zvyšují testosteron, další prostě, jo, spoustu různých preparátů, který právě se, kterýma se jakoby snaží nastavit nějakou tu hormonální rovnováhu, což většinou se akorát podělá. Já osobně jsem vždycky byl zastáncem prostě jenom a pouze klasického zvýšení testosteronu formou HCGčka, což je vlastně hormon, který se užívá, který se vyrábí z moči těhotných žen a vlastně má vlastně u ženský vlastně spouští ovulaci, u chlapa startuje tvorbu testosteronu právě v koulích, jo? Takže tuhle to je jakoby jediná chemie, kterou jsem kdy na to používal, vlastně na tu obnovu toho testosteronu a funguje to brutálně. Jo? Normálně vlastně to je ve vodě rozmíchaný, je to vlastně peptidová látka, která se užívá, já to užívám, nebo vy to užívajte, jak chcete, já to dělám dobře. Já to užívám tak, že vlastně dám vlastně v té jedné ampuli, to teda záleží na výrobci, ale té jedné ampuli je 5000 jednotek a já ji rozdělím na dvakrát, takže po 2500 jednotek, dám jeden den 2500 jednotek a obden dám druhý 2500 jednotek a už po té první dávce na mé se ti během několika hodin začnu nafukovat koule, mé cítíš prostě, jak to jede. Jo, fakt je to super věc. Nemá to žádný vedlejší účinky, dokonce se to doporučuje dělat i na kůře, aby se ti nepotlačila dlouhodobě ta hladina toho testosteronu. Nicméně jako úplný základ na právě podporu tvorby toho testosteronu vždycky doporučuji klasický kotvičník, respektive tribulus terrestris. Jo, je to bomba, spoustu lidí to zavrhuje, těm lidem řeknu jenom tohle. Jo, prostě kotvičník, respektive tribulus terrestris, je nejlepší přírodní stimulant vlastní hladiny testosteronu na světě. Jo, prostě je to nejlepší. Dokonce, než se přišlo s anabolikama, tak bylo to vlastně nejvíc používaný preparát, co se týče podpory tvorbu testosteronu právě u olympioniků a tak dále, tak dále. Je to fakt tak silný, že skutečně ta, jo, spousta lidí řekne, ty vole, já potom akorát zvýšený libido, no ale to je přesně ono, ne, ty vole. Jo, prostě, jo, že to necítí jak, jakoby, že by se zlepšil jakoby silově takhle nějak moc výrazně, ale že mají vyšší libido, ale to je přesně, jako, to je ten účinek, že jo. Prostě, jak říkám, ten vlastní testosteron má větší vliv na libido, menší na svaly, než ten umělej, že jo. Čili právě proto tenhle ta věc je prostě naprosto zásadní a ty klasický čaje z toho kotvičního oku a takhle, to je alfa omega, nehledě na to, že kotvičník ještě čistí játra a ledviny, jo, takže... To je win-win prostě. Tak. Jo, prostě vykašlete se na milion různých preparátů, jako jsou anastrazoly, tamoxifeny, nedej bože klomid a podobně, ale prostě používejte prostě kotvičník a budete normální prostě. No tak to mi přijde jako docela fajná rada. Ne, určitě jako. To určitě jo. Co dál teda, protože jsme dost se věnujeme vždycky, nebo se ptám na ty kůry samotný, ale teďka mi to zaujalo, ty si sám rozjel tuhle tu čistící kůru, co dál by si k tomu dodal? Víš, že já jsem radši, když už, nejsem žádná biomatka, ale jako určitě tohle mi je sympatický, v pohodě. Hele, určitě s tím musí jít ruku v ruce jídlo, trénink, jo. Tam jsou jednoduchý, strašně jednoduchý pravidla a nikdo z vás se nedodržuje, protože jste... Jak si to až na hýlu. No jasně, právě proto jsem se zastavil. Hele, u toho jídla je to jednoduchý, prostě vysadím, snížím bílkovinu a navýším trošičku sacharidy. Jo, abych prostě zase neměl úplně deficit, že jo, tak ty sacharidy navýším, ale snížím bílkovinu, protože to tělo vlastně tím, jak vysadíš, tak odbourává spoustu svalů, že jo. Tím pádem spousta bílkovin odchází, tím pádem dostávat tam stejné dávky bílkoviny na kůře,
jako v PCTčku, respektive po tom ukončení té kurvy, je prostě blbost, to tě akorát ničí játra, ledviny, prostě to hloupost. Takže snížit bílkovinu, zvýšit sacharidy a teď to nejdůležitější ze všeho, trénink. Základ toho vysazení je používat pořád ty samé zátěže. Já vím, že to nejde, ale prostě, když dejme tomu na kůře dřepuješ, budu si dřet hodně při zemi, 200 kg ubohých. Dobrý, to jsem byl tě dřet. Tak když dejme tomu dřepuješ 200 kg, tak prostě, jo, sám dejme tomu, tak prostě, až vysadíš, tak je dřepuj furt, vem si klidně jedno sparinga za sebe, dva na každý konec, ale těch 200 kg dřepuj furt, to je to jediné, co ti ty svaly podrží za prvý a co ti nejrychlejš nakopne tu vlastní hladinu testosteronu. Takže ten trénink sám o sobě má velký vliv na produkci testosteronu jako takové. Takže prostě přirozená dřina. Přesně, přesně. Ale co je důležitý, zredukovat jakoby objem toho tréninku. Jo, jak v posilovně, tak i v jiných sportech prostě, jo. To znamená, že když vysadím a jsem zápasník prostě, tak samozřejmě silovku nechám, zredukuju ji prostě, místo 4 sérií pojedu 3, jo, a zredukuju i kardio a tak dále, protože třeba kardio, jo, samo o sobě snižuje hladinu testosteronu, jo, když ho přeháníš, jo. Takže prostě celkově zredukuju objem té práce, protože samozřejmě ten testosteron, když je nižší, tak i ta regenerace samozřejmě tím pokulhává, jo, a ve skutečnosti opravdu je strašně nebezpečný při tom PCTčku jet moc těžký a velký tréninky. Neubrat na vahách, ale ubrat na objemu tréninku, to je prostě základ všeho. Hmm. Tak to máme dneska online trenéra rovnou pro kulturisty. Takže dřív než se dostaneme vůbec, protože na to jsou ty dotazy, tvoje v podstatě kariéra sportovní se nějak proměňuje, to necháme zatím ještě bej, budeme se držet tohle. Lidi se dost často ptají za prvé na takový ty trošku bizáry. No. Jaký bizár si bral nejhorší věc? Mm-hmm. Tak takováhle otázka. Hele, co to si možná udělalo, nebo jak si, co ty považuješ za to nejhorší, co si kdy zkusil, kdy to třeba neskusil? Nejhorší, 100% nejhorší, a co bych už jako nikdy nepoužil, nebo ne tak, jak jsem dělal dřív, tak inzulín, prostě to je strašná kokotina. To je prostě... to slyšíme po druhý. Hlavně ten inzulín je o tom, že to má strašně krátkodobý účinek. Píchneš si inzulín, během pár hodin se nafoukneš, a během dalších pár hodin se zase vyfoukneš, prostě je to nahoru dolů, je to úplně k ničemu, strašně to ničí srdce a kardiovaskulární systém, normálně se začal mít arytmie, prostě fakt. Inzulín je největší nesmysl, co se týče sportu, užívání inzulínu je největší nesmysl, co se týče sportu, prostě ever, to je prostě kokotina, která absolutně nedává smysl, prostě. Co tě k tomu vedlo? Ho, zkusit? No. No tak zkusit se má všechno, že? Dobrý, já se tímhle rozhodně nedržím, jo. Ale slýchám to dost často. Ne, tak jako víš co, když jako, hele, tak už jenom jako, když už jako působíš jako trenér, tak musíš vidět prostě všechno. Dobře. Jo, a nehledě na to, že já jsem ho zkoušel někdy kolem roku 2000, kecám, 2006-2007 jsem ho zkoušel, jakoby dlouhodobě. Co to znamená dlouhodobě? Třeba rok. Tyhle, rok si bral. No, jasně, no. A seděl palby, seděl třeba 30 jednotek po tréninku a fakt jako šupy. Ale je to úplně k ničemu, je to zbytečnost. Jsi normálně na chocholouška, ty vole, do blázince. A jsem tady a v plný síle. Jo, zkoušel jsem to, dokonce jsem si i zažil taky ty hybky, že fakt už padneš a už prostě o sobě nevíš a podobně. Takže to byl největší hardcore jako. Jo, tak je to zajímavý, no, prostě najednou prostě o sobě nevíš, prostě je to fajn. Každopádně. Dobře, nějakou další? Další klasika samozřejmě trembolon, že jo, to je takový. To asi taky. No, takový. To je prostě palba. A jaký to mělo účinky na tebe, protože přece jenom každý, jak jste jiný, tak každý o tom malinko jinak mluví, popiš trembolon. Hele, trembolon za mě veskrze pozitivní všechno, prostě strašlivá síla, perfektní prostě vyrýsovanost, objem, všechno. Samozřejmě psychika, obrovský sebevědomí, agrese, tam ti někdo něco řekne, okamžitě cvakne a jdeš po něm prostě, jo, to je fakt jako masakr. Bohužel prostě pak jsem byl jako doma třeba nepříjemný na děti, prostě což je jako blbý, jo, takže to jako se neuznávám. Ale říkám, jakoby nikdy jsem neměl úplně žádný palby. Takhle, když se pozastavím vyloženě u toho dávkování, já myslím, že tady můžu, nebo... Jo, jasně. Jo, co se týče toho dávkování, tak asi největší palby jsem měl třeba 700 mg testosteronu týdně, 700, nebo 750 mg testosteronu týdně, 700 mg trembolonu, do toho dejme tomu 500 mg boldenonu a ideálně 50 mg metandienonu. To byla třeba taková jako nejvíc hardcore kůra, no. To si používal, řekněme, na tvém vrcholu v kulturistice? No, jasně, no.
Jo, to, takže jinak, nebo samozřejmě ještě oxymetalon, tak je výborný, potom ještě teče krev z nosu, takovýhle věci, takže to. Ale paradoxně třeba na tom oxymetalonu, což by měl být nejvíc, to je to jaká zvláštnost. Hele, stačí tě 50 až 100 mg týdně u toho oxymetalonu, to znamená jedna až dvě tablety. A terapeutická dávka doporučená, jo, lékařskou komorou je 300 mg týdně, denně. Takže úplně extrém. A, já bych doma na tom umřel, ty vole. Já teda nevím, na co se to indikuje, nebo na jakou diagnozu. Na co to je, popiš chudok, mi to. Chudokrevnost, protože vlastně on jakoby startuje vlastně... ty vole, jak to bude jako červený krvinek? Tak, jo. Jo, čili na chudokrevnost a celkově takovou tu neduživost, prostě když ty lidi jsou jakoby slabší a podobně. A ty jsi mi přišel vždycky jako je slabší. Víš? No, měl taky... bych přidat. Měl bych přidat na dávkování. Ne, každopádně říkám, třeba ten oxymetalon je pro mě jakoby, to bylo pro mě jako jediný jako strašák, z toho jsem měl vždycky respekt. Prostě. Jo. To opravdu... To strašně nabereš, máš hroznou sílu všechno, strašná pumpa, prostě si čistíš zuby, má ti oteče ruka, jo. Ale během, dejme tomu týdne dvou, začne tě bolet žaludek a začneš být jakovej prostě ospalej, jak to prostě dostáváš to z teatra. Jo. Takže jako to byl takový strašák, ale taky jsme to tam hrnuli, co se dalo, co žaludek vydržel. To super. Potom... Na tom se taky shodnou všichni, že měli trošku jakoby obavy z původu těch látek, z původu, odkud se to přivezlo, čím je to říznutý a podobně. Ani tady neměl si vůbec jako strach z takových věcí, nebo přemýšlel si někdy nad tím? Hele, sám si zažil určitě různý kvality? Jo, určitě. Hele, já měl na to víceméně štěstí, jako mě se někdy jako nedostali do ruky. A dost, tyva, a dost. Hele, ty jsi zaprvé dítě štěstěný, vyplníš mi tiket, tyva, tady normálně, co se bude táhnout spolka, že to není možný. Ne, opravdu. Ty máš ze vším štěstí, všechno je pohoda. Hele, já třeba, odbočivé, to úplně píčovina, ale prostě to tak je. Já třeba chodil dřív ke kartářce a on říkal, ty máš strážní anděla, ty kdyby si normálně padal ty vole normálně z letadla, tak spadneš do stohu, tohle prostě. Ale to si tam počoupnu nějaký karty, ne, to není možný. Hele, prostě je to tak. Třeba tohle se taky nedělejte, jo. Nenapodobujte, nechoďte ke kartářce, ty fakt ne. Fakt ne. Tak já můžu víc vůbec nějaký rozhovor s tebou, tyjo, všechno. Jo, tak hele, já jsem fakt jako přežil nesmysly. Ne, dobře, já ti to samozřejmě přeju, je to asi dobře, hlavně týká se to všechno zdraví, takže... Určitě, hele, znovu opakuju, nekopírujte mě, jo. To jako, my to dáme jako celou dobu, to poběží asi jako titulek pod tím videem. Jo, furt takhle přes nás, nekopírujte Grznára, nekopírujte Grznára. Dobře, takže to byly ty negativa, nebo ještě nějaký preparát, který jsi měl negativní zkušenost. Že bys to třeba ani nezopakoval, nebo to bylo jenom v té vrcholné formě. Že bych ho nezopakoval, to nic, ale... ale jo, tyhle, jo, metyltestosteron. Tak to neznám. Nebo halotestin se tomu říká, nebo ještě, no, prostě metyltestosteron. To je, člověče, orální forma přímo testosteronu. Jo, neupravená, respektive upravovaná, že je metylovaná tou 17. alfa molekulou. To znamená, že je brutálně, ale brutálně toxický na játra. Jo. To jako když si dáš 5 tablet antibiotik najednou prostě, jo. Má neuvěřitelný, ale neuvěřitelný vliv na sílu prostě, to normálně jedeš 120 kg na bench a druhý týden zvedáš 170, prostě děsivý věci se dějou. Ale prostě cítíš na mé únavu, jak prostě to žere ty játra zaživo prostě, jo. To je fakt to masakr. A druhá věc, nevím teda jakoby tu zpětnou vazbu, co to způsobuje, ale ten metyltestosteron normálně způsobí, že zapomínáš. Já teda zapomněl i normálně, ale normálně přijdeš před fitko a hledáš auto, prostě kam to zaparkoval, prostě si to nepamatuješ. Normálně, úplně normálně seš dutej. A to není jako ale vedlejší příznak vůbec. To není, to je takový, to je pozitivum, prostě rozumíš, zapomněš na špatný věci a i na dobrý, vlastně. Zapomněš na všechno a někdy to je dobrý. To je jako amnézie. Dobře. Pak si teda říkal, že jsi měl vždycky i štěstí na asi čistotu těch preparátů a podobně, ale já zase, jo, čteme to. Hele, jestli se mi za těch, dejme tomu, jak to může být, nějakých 18 let, 19 let, no 19 let, co jsem jakoby, co užívám věci, tak jestli se mi dostali jednou do ruky nějaký fejky nebo takhle, ale spíš ty fejky dneska se dělají tak, že to vůbec nefunguje.
A nebo teda, co, jako, co je důležité, jako si dávat pozor, tak u některých těch orálních steroidů, že třeba dostanozolu, který je fakt lehký, prostě to je začátečnická záležitost, že dávají třeba speciálně ten metyltestosteron. Aha. Jo, což jako bývá potom velký průser. Jo. Takže na tuto bacha u těch orálů, jinak se mi nestalo, že bych, jako víš co, ono, jako to není úplně, úplně sranda, jo. Vem si, že kdyby jsi si měl, koupil od někoho nějaký steroidy, že jo, a teďkon si to měl dát a byla tam nějaký svinstvo, který by ti ublížilo, jako to si nikdo na triko nevezme, jako je to blbost, jo. Já nevím. No ale dost často se mluví o tom, že můžeš mít nějakou rozenou, jo, třeba na srdci nebo něco podobného, nevíš o tom a nikdy no, ale to ti spíš právě způsobí ty steroidy, když jsou originál, že jo, než nějaká ta látka, která by v to, jo, jako že by se to nahrazovalo nějakou látkou, která by ti měla způsobit nějaký zdravotní problémy, to fakt jako prostě se nikdy nesetkal a hlavně ani jsem o tom jako neslyšel, protože jako každý, kdo ti chce něco prodat, že z těch látek, tak vždycky se snaží, aby to bylo prostě co nejlepší, nebo aspoň, aby prostě ti dal třeba jeden preparát, který bude fungovat a druhý, který vůbec ne, jo, aby to aspoň něco dělalo a ty jsi to koupil znova, než aby prostě tě to dojebalo a ty to šel udat na policajty, jako, rozumíš? No jasný, no. Oh, já bych to radši neriskoval, ale budíš, to je v pořádku. Já, je mi to jasný. Já jsem říkal, kdo se, jak vždycky říkám, kdo se bojí, se jde v síni. Tak jo. Ne, ale víš co, ale u mě to byla fakt jako láska ke sportu a láska a ty věci prostě s tím jako byly spojený s tím sportem. Tím pádem já to furt bral všechno a do dneška to tak mám, prostě já to beru pozitivně ruku v ruce prostě. Rozumíš, to jako kdyby si... Je to o tom ale to je úplně si, stejný, jako kdyby si v MMA prostě neměl rád rány do hlavy prostě. Ale jako rozumíš? já mám rád, když je rozdávám někomu jinému. No to jo, ale taky něco sežereš, že jo? To je jasný. Jo? To prostě ale je, a pozor, to je geniální přirovnání, jo? Je to úplně stejný, jo? Láska k těm steroidům a ke sportu, když se co se týče kulturistiky, jako v MMA, kdyby si neměl rád rány do hlavy, tak prostě to taky nemůžeš dělat, prostě. Ne, není to dobrý přirovnání. Dobře, tak jo, takže už to asi nakousneme, pomalu ukončíme teda tak nějak tu tvoji éru kulturistiky a přejdeme, protože proměnil se tvůj v podstatě sport, nebo tak. Kulturistika asi zůstane navždy jako nějak jo, s tebou zpětá. Určitě. Ale sám si někde mluvil o tom, zmínil si to, i když jsme se bavili sami, třeba po zápasech nebo před zápasem, takže určitě přišlo naprostá změna sportu a s tím i přístup jako k tréninkům, k životu a všechno. Určitě. Možná, protože se na to ptali posluchači, napiš se, polej jazyk a můžeš začít. Co tě zaprvé k tomu vedlo? Mimo to, říkal jsem na začátku, začal jsi s nějakým řecko-římským zápasem už jako dítě, jo. Takže je to takový v podstatě jakoby... Hele, začal jsem vlastně s řecko-římským zápasem, pak vlastně jsem se k MMA vlastně vrátil, když mi bylo 20, zhruba 21 až 24, tak v tutom rozmezí, nevím přesně, asi 2 roky jsem se zase věnoval MMA, dokonce jsem stihnul nějaký zápasy vlastně na amatérské lize, a jak v MMA, tak dokonce i v thajském boxu, takže jsem něco plus nějaký jiu-jitsu a podobně, takže vlastně někdy v nějakých 22, 23 zhruba jsem se jakoby k tomu sportu vrátil. Tenkrát jako jsem byl paradoxně jako docela šikovný, docela mi to šlo, i jsem porážel kvalitní soupeře, takže to byl takový návrat, pak se zase začal závodit a teď se jakoby zase vrátil. A, co tě teďka po druhý k tomu vedlo? Tak, k tomu, to byla taková náhoda, hele. To psal se rok 2017 a volal mi Michal Kotalík a říká mi, hele, pojď si vzít zápas tady s Andrádem. A já říkám, hele, to dlouho se nezápasil, hodně dlouho se nezápasil, že jo, mám plus 20 kilo, jsem úplně odepsaný. Ty vole, ale prostě rozumíš, když tě nabídnou zápas takovouhle legendou prostě, jo, Andrade prostě legenda, má desítky, dneska už vlastně stovky zápasů, že jo. A ještě tenkrát jsem si za to řekl 30 tisíc, vlastně to ještě vlastně byl promotér XFN, že jo, Kareš.
Petr Kareš, takže jsem to bez váhání prostě vzal, protože prostě je to výzva. Já jsem prostě ujetý na ty výzvy. Já prostě, když je něco pro mě nedostupný, nebo prostě mám z toho strach, nějakým způsobem mě to prostě odrazuje, tak prostě do toho jdu. Jo, to neznamená, že když teď stál tady na Pavlači, tak jsem skočil, ale prostě takovýhle tuhle ty výzvy, které prostě mi dávají nějakým způsobem smysl. Takže jsem začal trénovat, měl jsem na to 14 dní na tu přípravu. Dlouhá, dobrá příprava. Ale výborná, plnohodnotná. Kemp normálně profesionál. No jasně, přesně. Takže a ještě to probíhalo formou sparingu jako s Petrem Knížetem a s Milošem Petráškem, s Karlosem, že jo. Takže prostě 14 dnů prostě plný prostě potu a krve, bolesti. A hlavně krve teda. Prostě. A bolesti. A bolesti. Takže tyva, to bylo děsivý. Hele, já normálně, když se na to vzpomínu na těch 14 dní, tak je normálně fakt zle, úplně se mi zvedá kufr, protože to bylo fakt hrozný. Jo, protože to bylo každý den do Prahy na trénink a sparingy prostě, jo. A fíza, a teď já byl úplně bez fízy, že jo, protože jsem měl v té době asi 105 kilo, že jo, ve svalech. To bylo tyva, úplně normálně, úplně z toho husinu. Tyva. Ale jsou to rozdílný sporty, by to jako je považovaný za silový sport, asi i to MMA by se dalo říct. Tak je to úplně co jiného. Za těch 14 dní to si jako nemohl nic moc stihnout, jenom se trošku odlout, prostě. Navyknout si na ty rány a podobně, že to na tebe lítá, že to žereš, všecko to chápu. Ale teďka si se už dostal do toho, že skoro vlastně by se dal, bych tě víc považoval za MMA zápasníka. Dneska už určitě. Hele, dneska se tu věnu naplno dvoufázově, 6x týdnu. Takže s tím, že jeden trénink je síla a fíza, druhý trénink je technika sparingy, že jo? Takže vlastně trénu jako každý profesionál, co se týče MMA, že jo? A je to pro mě teďkon alfa omega, baví mě to. To jsem si i já všimnul. Tuto mě třeba na té kulturistice, proto to byl jeden z těch jakoby impulzů, proč jsem jakoby se tomu začal po tom zápase s Andrádem věnovat naplno, byl to, že mě chyběl ten pohyb prostě, ta radost toho pohybu prostě, jo, zase se moc hejbat. Svým způsobem, a to říkám na rovinu, nebudu si tady hrát na nějakého slušňáka dobráka, chyběl mi i to násilí prostě, jo, prostě mlátit do toho člověka. Dokonce mi, a to se taky, to znáš určitě, chyběly ty rány, když někdo mlátí tebe prostě, jo, ale hlavně ten pohyb, že jako malej jsem to dělal, tak to v sobě máš už zakotvený prostě a najednou prostě dostaneš možnost se tam vrátit. A další věc, další impuls byl, protože jsem se jakoby do toho mohl vrátit už jakoby od toho vyššího levelu, takže jsem měl hned placený zápasy, že jo, takže to bylo další nějaký smysl, který mi to jako dávalo a mohl jsem trénovat a zápasit fakt jako s těma nejlepšíma prostě, jo, takže říkám, hele, jako prostě tuhle tu šanci prostě nezahodíš, jo, a to bylo to, proč jsem u toho zůstal, dneska mám za sebou vlastně kolik, 4 nebo 5 let tréninku a prostě furt mě to baví. Je pravda, že jsme se vlastně poznali, když jsme spolu něco natáčeli, jo. Tam jsi byl vesměs ještě kulturista, jo. A když jsme se sešli a viděli jsme se v době, kdy už si vlastně začal opravdu s tím MMA, tak bylo z tebe cítit, že jsi mnohem víc úplně tě to baví, těšíš se, jo, na to, jo, úplně si ožil, jo. Ta změna tě jako asi určitě v tomhle tom prospěla. Stejně tak zase ta dřina, na kterou jsi byl zvyklý z kulturistiky, určitě. To všechno, jo. Ten rytmus ve cvičení, tyhle ty cíle, kdy mně i přijde, že tebe hecuje to, že tě odepisují lidi, to je perfektní. Jasně, jo, jo. Hele, čím víc mě lidi hejtovali, čím víc mě prostě se mi smáli a odepisovali mě, tak tím víc prostě mě to bavilo prostě, jo. Já jsem takový, že prostě, hele, to je zajímavý třeba, já nikdy nic nedokazoval sám sobě, já vím, že jsem nejlepší. Já jsem to vždycky chtěl dokázat vám prostě. No, takže, já myslím, že tímhle s tím bychom mohli, protože už trošku nakousáváme téma vašich otázek a dostáváme se do té fáze ohledně MMA, tam bude víc toho násilí, bude tam asi mnohem víc tvrdších názorů. Dostaneme se úplně otázkám, které sami o sobě už jsou hůř publikovatelné. Takže tímhle bych ukončil náš díl na YouTube, tím pádem vám děkujeme. My se s váma rozloučíme, ale budeme natáčet dál s Filipem. A kdo bude si chtít poslechnout ještě víc, protože teď jste to viděli, Filip se brzdil, snažil se mluvit prostě, neřek jediný sprostý slovo, je asi 27 za minutu jenom. Jestli to pořádný peklo, tak tak budete muset jít na Hero Hero, protože tam nás nebudou tolik cenzurovat. A my přejdeme na další video. Yes. Těšte se hlavně na vaše otázky, jinak děkujeme za to, že jste nás sledovali. Najdete nás na Instagramu, máme nový TikTok a podobně. Sociální sítě, budeme vás o všem informovat. A já ti děkuju, Filipe, a jdeme na druhý kolo. Díky. Ahoj.
Tak pohlaví jsou dvě, nic jiného neexistuje a kdo si vlastně myslí, že je nějaký jiný pohlaví, tak vlastně neexistuje. Pro mě. Radikální feministky, víš co, frérko, postav vlastníma rukama barák, zbí vlastníma rukama chlapa, vole. Prostě feministky, je to píčovina z podstaty věci, vole. Ty vole, to je nejhorší. On je buzerant, nebo teda není buzerant a točil gay porno. To je těžko určitě. Já dám všechno, ty vole, když to nemá čuráka, ty vole.